Dobrý den, sice jsme v takovém lehce poloprázdném počtu, nicméně máme před sebou poslední seminář tohoto dne. A to na téma, jak rodiny zvládly nebo nezvládly karanténu a jak děti zvládly nebo nezvládly distanční výuku. Dovolte, abych přivítala naše milé hosty. Zprava Lukáš Bartoň, poslanec. Paní Kateřina Valachová, která je hrdinka, už je tady na druhém panelu. Hezký den. Tak. Potom bych ráda představila paní Silvii Píchovou. Dobrý den. Dále pana Michala Kaderku, učitele z gymnázia na Zatlance. A nakonec Kateřinu Linkovou z Ministerstva práce a sociálních věcí. A já jako již tradičně, tak vyzvu každého z milých hostů k úvodnímu slovu. Můžu tady rovnou panem Bartoněm. Takže dobrý den, dámy a pánové, vidím. Jmenuji se Lukáš Bartoň, společně tady s kolegyní Valachovou jsme oba dva místopředsedové školského výboru. Jsme rádi, teda já jsem rád, že nebudu mluvit za kolegyni, že jste nás sem pozvali a těším se na diskuzi. Já se také těším samozřejmě na diskuzi. Asi bych jenom na začátek řekla, že podle mého soudu během těch jarních měsíců a toho, s čím jsme se museli v rámci vzdělávání svých dětí vypořádat, tak za mě to potvrdilo jednu zásadní věc, že pro úspěšné vzdělávání a hledání té nejlepší vzdělávací cesty každého dítěte je absolutně zásadní podmínkou fungování spolupráce magického trojúhelníku dítě, rodič, učitel. Takže podle mě se to potvrdilo a určitě o tom bude detailně ta dnešní debata. Dobrý den, tak já jsem Silvie Píchová, budu tady zastupovat jako platformu 30 velmi různorodých organizací, které působí ve vzdělávání, což je těžká role, tak se pokusím zprostředkovat nějaké zkušenosti, které jsme nazbírali za tu dobu a určitě budu mluvit jako o té době, jako o jedné, zároveň jako příležitosti do budoucna, protože nám ukázala některé věci, o kterých se sice mluvilo, ale nějak si pořád nikdo nedokázal představit. A také se těším. Hezké odpoledne, děkuji za pozvání, jmenuji se Michal Kaderka, krom toho, že učím na gymnáziu na Zatlance, učím i budoucí učitele na Filozofické fakultě na Pražské univerzitě a jsem tady i za učitelskou platformou, což je takové seskupení učitelů, které má za cíl zvýšit kvalitu ve vzdělávání. Dobré odpoledne. Já jsem teda z Ministerstva práce a sociálních věcí, kde působím na pozici rezortní koordinátorky pro rovnost žen a mužů. Z toho hlediska mě zajímají určitě i genderové dopady karantény a nouzového stavu. A zároveň jsem tady jako zástupkyně rodičů, kteří si karanténu užili s dětma se vším všudy, jelikož mám teda 4 děti, z nich 3 jsou školou povinný a musím říct, že určitě jako moje zkušenost je naprosto jedinečná a nechci ji zobecňovat. Nicméně bych teda chtěla podotknout, že jsem byla po dobu karantény na ošetřovačce. Počerpala jsem ošetřovné a nepracovala jsem a musím teda říct, že naprosto smekám před všemi rodiči, kteří zvládli domácí výuku a postarat se o děti a zároveň přitom zvládli svoji práci. Já děkuji za stručné představení všech panelistů. A musím začít heslem, které nás doprovázelo celé jaro a které znělo zvládli jsme to, nebo společně to zvládneme. Teď už uplynul půl roku, nebudu hovořit o zdravotních důsledcích toho, zda jsme to zvládli nebo ne, ale hodně se mluví o tom, zda to zvládly ty rodiny, zejména v souvislosti s růstem, řekněme, závislostí nebo domácího násilí. Jak to zvládly děti, to uvidíme ve zkouškách v dalších letech, třeba na víceletá gymnázia nebo maturit. Nicméně chci se zeptat, když je tady tolik zástupců učitelů nebo učitelských platform, domníváte se, že to zvládly učitelé? Já si myslím, že učitelé
ve většině to zvládli. Učitelé totiž byli postavení před to, že ačkoliv třeba na pedagogické fakultě nikdy nestudovali distanční vzdělávání, nevěnovali se online vzdělávání, tak ze dne na den prostě byli před to postaveni a museli se s tím vyrovnat. Takže i někteří, kteří vůbec nebyli přátelé s výpočetní technikou, tak najednou museli ze dne na den učit online. U některých učitelů bylo znát, že k tomu byli zdrženlivější a trvalo jim i déle, než se tomuto přizpůsobili. Znám případy, kdy vlastně učitel tomu tak dlouho odolával, až podlehl tlaku rodičů a vrhnul se do toho. A teprve, když se do toho teprve vrhnul, tak zjistil, že to není zas tak velká překážka. Že tam měl spíš svůj blok, než že by tam měl nějaký problémy technické. Takže za mě učitelé výborný. A teď je otázka, nakolik jsme se dokázali připravit na to, co teprve teď přijde, až budou další vlny, až se budou zase uzavírat školy. Zdali to bude takové narychlo, někdy mnohdy amatérské, zdali teď už to bude více profesionální a zdali máme metodiky, máme, ty učitelé se naučili více, jak učit, co učit a jak vlastně přizpůsobit tu výuku tomu, že je to online, že je to distančně. Tak já sama za sebe, protože byly to takové otázky, které jsme si měli připravit za domácí úkol, a to trošku souvisí s tím, jak moc to učitelé zvládli nebo nezvládli a učitelky. Já si myslím, že výhodami, které se ukázaly v rámci našeho vzdělávacího systému i vlastně vzhledem k tomu, jak to učitelé a učitelky zvládli, tak se ukázalo to, že naší výhodou velkou je, řekněme, taková místní dostupnost škol, to znamená, že máme velmi velkou hustotu škol, takže přece jenom, když jako padlo dálkové vzdělávání a řada těch vesnických škol nebyla schopna najet na digitální vzdělávání jako městské školy, tak je, řekněme, i tou ruční cestou nebo různým vyzvedáváním ve škole nějakým kontaktem dokázali dálkově vzdělávat, byť tedy řekněme tímto způsobem, takže myslím si, že zafungovalo docela dobře to, že ta místní dostupnost škol a síť škol u nás je stále hustá. Myslím si, že se ukázalo, že naši učitelé a učitelky, a to se ukázalo mnohokrát dříve předtím, jsou velice flexibilní. Takže určitě se ukázalo, že máme flexibilní učitele a učitelky a to jim umožnilo zvládnout tu situaci. A z čeho jsem asi měla největší radost, ukázalo se, jak silný vztah mají učitelé naši k dětem a děti naše k učitelům. Musím říct, že to vlastně pro mě bylo takové jakoby nejhezčí poznání, nejenom jako pro profíka nebo političku, ale hlavně jako pro mámu. A bylo vidět, že bez ohledu na nějaká rizika, tak jak tady padlo, zdravotní nebo bezpečnostní, zejména tedy v základních školách, které v červnu obnovily výuku a vzdělávání, tak se všichni učitelé a děti na sebe čekali na sebe a byli zkrátka připraveni zvládnout cokoliv. A myslím si, že nevýhodami naopak, co tady obtěžovalo naše učitele, děti i nás rodiče, tak zase v plné nahatosti a nahaté se ukázalo to, že nemáme systémovou připravenost na digitální vzdělávání, nemáme systémovou připravenost technickém vybavení, v metodické rovině. Ukázalo se, že nemáme jasno, co je jádro vzdělávání, ukázalo se, že nemáme systémovou připravenost profesní podpory. A zase, co mě nejvíc mrzelo, kdybych zase měla jako emočně skončit v té nevýhodě, co mě nejvíc mě mrzelo, že se znovu zase v plné nahotě ukázala taková ta osamocenost škol v té podpoře dítěte a práva na vzdělání. Zkrátka, že nám nefungují ty ostatní systémy, jak by měly podpory rodiny, měkké podpory rodiny, sociální práce, sociální terénní práce v terénu, psychologické pomoci. Zkrátka, tohle všechno se ukázalo, že vlastně v tom ty školy zůstaly samé, tak to mě zase nejvíc mě z toho bylo smutno. Já myslím, že krásně můžu navázat, děkuju za ten vstup. Já bych tomu řekla, že určitě tu většina učitelů zvládla lidsky, jako lidé, bylo vidět, že prostě dělají, co můžou, prostě chovají se jako lidé v krizi, kteří chtějí být nápomocní, užiteční, prostě nějakým způsobem reagovat a realizovat tu svoji práci v těch podmínkách, kterým vznikly, opravdu to byly nelehké podmínky a pro všechny úplně nový. A úplně nové, ale nemyslím si, bohužel, a není to úplně jenom jejich chyba,
nebo není to hlavně, není to jejich chyba, protože to je mimo jejich možnosti řešení, a to navážu na to, co jste říkala, je, že oni nemohli to zvládnout jako profesionálové. Protože aby to zvládli jako profesionálové, tak by museli jako aktivovat sítě, které neexistují v tom českém vzdělávacím systému, a to nejen sítě rezortní, ale mezirezortní právě, jako směrem k podporám rodin, které z toho vzdělávání opravdu vypadly. A díky tomu, že ani takové sítě vlastně neexistovaly, tak mnozí třeba učitelé museli některé věci řešit osamoceně, protože neměli ani ten podpůrný tým třeba v rámci školy, nebyly třeba ty věci úplně koordinované k těm rodinám, a pak vznikalo nějaké přetížení, což ale nemusel být nutně záměr jako někoho přetěžovat, ale protože ty podmínky, prostě ty školy na to nebyly připraveny vnitřně, tak v zásadě, tak jak každý dělal to, co mohl, tak vlastně mohlo docházet, nebo i docházelo jako k takovýmhle situacím, že ty rodiny a ty děti vlastně při tom vzdělávání na dálku i byly přetěžovaný, protože k ním přicházely prostě zadání a úkoly ze všech stran. A takže to je to, co mně přijde, že se nám ukázalo úplně jasně, a je to něco, ta profesionalita učitele, aby mohl nejen v covidové době fungovat jako profesionál, tady úplně vlastně se nám všem ukázala, a i ty učitele to mohli se vlastně teda hodně zažít v této situaci na vlastní kůži. Takže tolik za mě. Když se budeme ptát o tom, jestli to ty učitelé zvládli nebo ne, tak ono nejde jenom o to, jestli zvládne tu technickou stránku, ale taky samozřejmě tu výukovou stránku, což je úplně něco jiného. Já bych chtěl na začátku říct, že my máme něco, co se nazývá strategie digitálního vzdělávání do roku 2020, kterou schválila v roce 2014 vláda, a vůbec bychom nemuseli dneska řešit žádné problémy, co se týče využívání technologií, kdyby ta strategie nezůstala na papíře. Jo, bohužel stále se cyklíme v tom samém, že píšeme skvělé dokumenty, ale nejsme schopni žádným způsobem naplňovat, a tohle bylo v případě právě strategie digitálního vzdělávání. A ta má teda zrovna končila v roce 2020, což je tento osudový rok, a nám se mohlo teď ukázat, jestli jsme to zvládli, a já si myslím, že po té technické stránce jsme to zvládli. Dokonce bych řekl, že těm autorům té strategie se absolutně nesnilo, že tolik lidí dokáže přejít ve velmi krátké chvíli do digitálního prostředí. Teď, když se budeme bavit o tom, kdo to zvládl nebo kdo to nezvládl, tak se nám během té krize ukázala především kvalita ředitelů, nebo velké propastné rozdíly mezi těmi řediteli škol. Tam, kde ty ředitelé byli dobří, dokázali ten tým sladit, aby se domluvili do nějaké jednotné platformě, tak tam se tomu dařilo. Pak byli ředitelé, kteří to nechávali teda na těch učitelích, což samozřejmě zní velmi dobře. Já to nechávám na tom učiteli, ale bohužel potom z toho vznikl takový ten chaos, že dítě především třeba na tom druhém stupni, kde máte samozřejmě více učitelů na rozdíl od toho prvního stupně. Tam si myslím, že to probíhalo lépe než na tom druhém stupni a na tom, nebo na těch středních školách, kde máte více těch učitelů, takže tam začal být zmatek, protože některé úkoly chodili po bakaláři, někdy po Moodlu, někdy po WhatsAppu, někdy po Facebooku, někdy na Instagramu, prostě těch platform bylo strašně moc. A tohle bylo to největší zvýraznění. Teď, když se ještě budeme bavit o tom, jestli to zvládli, tak jak jsem říkal, není důležitá jenom ta technická stránka, ale i to trošku i té psychohygieny v rámci té výuky. Zvládli to učitelé, pokud dneska třeba, nevím, máme první týden září a najednou dochází tady k noci dlouhých nožů a začínají si učitelé vyřizovat účty s dětmi, které se nezapojily. Jo, jestli najednou začíná jako velké testovací období a teď budeme zkoušet jako to, jestli ty děti během toho covidu skutečně studovaly nebo nestudovaly. My nemůžeme oddělit tady tuhle stránku od toho používání technologií, protože technologie jsou jenom doplňkem vzdělávání a to vzdělávání nemůže stát jenom na těch technologiích. My nemůžeme zapomenout na to, že pořád je tam nějaká didaktická stránka, je tam pedagogika, a není to jenom o tom, jestli si ten učitel umí pustit classroom, pracovat na classroomu a nebo pracovat a ne s Microsoft Teams. Jo, je to podstatně složitější problém. Ale jinak se teda, pardon, myslím, že většina učitelů teda zvládla tu technickou stránku. Moje zkušenost, nebo naše škola to, myslím, zvládla na výbornou. Nejdřív nikdo nevěděl, jak dlouho ta karanténa bude trvat, takže se to rozjíždělo pomalu, ale ve chvíli, kdy se ukázalo, že to bude pravděpodobně další dobu, což bylo taky jasně dost brzy, tak všichni učitelé jako dostali od ředitele podporu a byl tam jednotný systém, který ne všem vyhovoval, ale no, a chtěla jsem ještě říct, se vrátit k těm vztahům. Já myslím, že tím domácím vzděláváním se hodně jako posílili ten vztah učitelů a rodičů.
a rodiče vlastně dostali velkou možnost i nahlídnout na to, jak se vlastně ty děti učí. A co bych ještě chtěla vyzdvihnout v našem případě a co se mi líbilo, od paní učitelek na prvním stupni jsem jakoby cítila, že tam zapojí opravdu všechny děti. A že teda v našich třídách se nestalo, že by tam někdo z toho úplně vypadnul. Já si myslím, že to, já si v tuhle chvíli myslím, že moc ne. To záleží, jak dlouho bude trvat to uzavření škol, nebo jak bude probíhat ten hybridní systém vzdělávání, kdy pár dětí nebo některé školy budou v karanténě a některé nebudou, jak dlouho to bude trvat. A já si myslím, že vlastně z toho dlouhodobého hlediska určitě ano, ale jako v krátkodobém ne. Já si myslím, že co se třeba ukázalo během toho uzavření škol, jinak ve školách máte funkci, jmenuje se to ICT metodik, jo? To znamená, že ve škole by měl být někdo, kdo by těm učitelům měl pomáhat, jak ty technologie využívat smysluplně ve výuce. A často tahle funkce byla jenom formální, tím se vlastně vykrývají nějaké tím, že někdo chce víc peněz, tak není možné mu navýšit peníze, protože ten učitel má tabulky, tak se mu dá nějaká takováhle jako funkce, to znamená, že on naplňuje ICT metodik, ale ve své podstatě se tomu nikdy reálně nevěnoval, protože v těch školách třeba byla staré vybavení, učitelé o to neměli zájem, takže to byla jenom vyloženě papírová funkce. Tam v těch školách, kde ten ICT metodik byl, nebyl formální, ale byl to člověk, který se vzdělával a snažil se ty technologie využívat, alespoň ve svém vzdělávání a podat pomocnou ruku těm, kteří o to stáli, tak tam to probíhalo velmi dobře. To bylo třeba u nás naše kolegyně, která dělala to, že hned, jak jsme vstoupili, že to bylo v pondělí, se vyhlásilo, že ve středu se zavírají školy, takže se už od úterka, od večera začala dělat nějaké webináře, kde nás začala vzdělávat, začala nám vysvětlovat všechno, co vlastně můžeme dělat. My jsme se rozhodovali, jak postupovat. A ten, kdo se nechytil během toho onlineu, tak potom, když jí kdykoliv večer zavolal, tak ona mu zvedla telefon a skutečně mu začala provázet tou výukou, co má dělat, jak se sdílí obrazovka a tak dále. Protože ty lidi vlastně učili hned třeba od čtvrtka, my jsme nechtěli odkládat výuku, takže už od čtvrtka už jsme všichni byli v onlineu. Ale byla to ta IC metodička, která byla srdcařka, hrozně jí to baví. A já si myslím, že třeba tohle může mít vliv do budoucna, že my tady tyhle různé funkce nebudeme považovat jako papírově nebo jenom jako možnost při výdělku, ale začneme se víc zamýšlet nad tím, jestli je tam zatím nějaká dovednost a jestli se ta dovednost předává o ty ostatní. Další, jaký může to mít dopad na to vzdělávání, tak si myslím, že co se ukázalo během té distanční výuky, přehršel učiva. Jo, vy nemůžete vlastně imitovat tu výuku, kterou vy máte ve škole, to jako jak já, když jsem ve škole, tak nejsem schopen vlastně učit celých těch 7-8 hodin, ani ty děti by to nezvládly u toho počítače. To znamená, že vy musíte docházet k nějaké redukci, dáváte něco těm dětem, na co se mají naučit doma, něco, co si třeba kouknou na nějaké video, ale vy omezujete ten online styk vlastně na to nejnutnější minimum, na to vysvětlování. A bohužel si myslím, a je to i můj případ, vlastně často ta online výuka byla čistě frontální. Jo, bylo to, vlastně ty učitelé se stávali youtubery, nebyla tam taková ta klasická práce ve skupinách a nějaké reflexe, to tam moc nebylo, pak už to třeba fungovalo v nějakých těch online konzultacích. Další, co by se mohlo proměnit, jak jsem říkal, s tou redukcí učiva, takže si myslím, že postupně budeme docházet k tomu, že budeme muset to učivo více osekávat. Teď máme revize rámcových vzdělávacích programů, takže tomu to jde naproti. A třetí taková oblast, která se změní, tak si myslím, že to bude hodnocení, protože při tady tomto způsobu vzdělávání nelze prostě hodnotit děti na klasické škále 1 až 5 a budeme muset využívat větší škálu formativních prvků, jak těm dětem dát zpětnou vazbu. A my nebudeme hodnotit vlastně ty děti jenom na základě těch znalostí, jestli se naučili Pythagorovu větu, ale vlastně pro nás bude i důležitý hodnotit, jaký byl vztah
k té výuce. Jestli vlastně byli vůbec schopni vstát na budíka, jo, jestli tam zasedli, jestli dělali ty úkoly. Bude mnohem důležitější posilovat takový to, co bychom nazvali soft skills, nebo nějaké kompetence k práci, a to znamená mít schopnost sebeřízení. Tak to si myslím, že to se potom propíše i do toho vzdělávání. Protože pokud se to ty děti nenaučí, tak my je vlastně vzdělávat nebudeme. A ona tahle kompetence je hrozně důležitá i vlastně pro práci do budoucna. Protože pokud i v těch firmách to bylo vidět, že mnoho šéfů si stěžovalo na to, že ty lidi vykazovali nějakou pseudočinnost, jo, nebo nějakým způsobem říkali, že něco dělají, ale ve své podstatě vůbec nic nedělali. Já myslím, že klíčem jako odpovědi na tuto otázku je, jestli bereme ten stav jako provizorní a prostě jakmile ty děti jdou do školy, tak už to skončilo, jo, hurá, děti chodí do školy, zase je všechno jako bylo a možná se to zopakuje. Jo. A to bych řekla, že to je teď takový jako stav doufání, že už se to jako nezopakuje, jsme to nějak jako zvládli, něco úplně katastrofálního, kromě teda 10 000 dětí, kteří zůstali bez kontaktu se školou, tak jako nic katastrofálního se nestalo. A v zásadě myslím, že můžeme očekávat nějaký dopad teprve tehdy, kdy začneme brát ty technologie a i tu nejistotu v té společnosti, kterou nám ten jako COVID ukázal v plné jako nevím v čem, nechci říct krásem, tak v zásadě to je něco, co zrovna jako nad čím to český, nebo celkově asi školství má tendenci být konzervativní, zavírá oči a proto se jako domnívám, že ty výrazné změny v tom přístupu můžeme očekávat jenom prostě tam, kde se začne počítat nebo pracovat s tím, že to je prostě realita a je potřeba celkově ten přístup k tomu vzdělávání na základě tohodle nějak upravit, adaptovat, prostě změnit. To je jedna věc, ale řekla bych, že jeden dopad to doufám mohlo mít a nemám pocit, že na to máme nějaký data. A to nějaké zvýšení senzitivity učitelů vůči situaci dětí, jejich zázemí, tomu, i co prožívají díky tomu, co se děje ve společnosti. Protože to do té doby, dovolím si říct, kromě pár výjimek škol, které jsou úplně jinak vystavěné, vlastně nebylo. Do té doby bylo to kurikulum, to se muselo jako odučit, muselo se teda nějakým způsobem všechno odehrát, to jsme viděli u těch maturit, jak se museli odehrát, že jo, v rámci té krize, i kdyby cokoliv prostě museli proběhnout, tak takhle to bylo do teďka v tom školství, vlastně ty věci se musí všechny odehrát a musí se odučit. Protože jinak by ty školy vlastně jakoby mohly mít problém, nebo to tak vnímají. A já se jako domnívám, že tahle situace ukázala učitelům nebo pedagogům daleko větší, když to tak řeknu, plasticitu té situace a těch vztahů směrem k těm jejich žákům. A nakolik jako to jejich zázemí, a to víme, že v Česku je obrovský problém, to socioekonomické zázemí dětí, tak je, nakolik je to opravdu klíčový faktor pro tu jejich nějakou účast, tady teda i účast ve vzdělávání, anebo jako úspěšnost ve vzdělávání. Tak to mi přijde, že bychom mohli vzít jako nějaký, doufám, i nějakou realitu, ze kterou bychom mohli pracovat. No, opravdu já si osobně myslím, že ty možnosti vzdělávání, řekněme systému výuky, metodiky, didaktiky, toho, co si určíme, že je pro nás podstatné. Já si osobně myslím, že od roku 2005 doposavat, což je tady 15 let, mají školy jako velmi liberální prostředí. Velmi liberální prostředí. To znamená, hodně záleží samozřejmě na řediteli, na tom, jak tvoří svůj pedagogický tým, jaký si určí ten školní vzdělávací plán, školní vzdělávací program. Takže já si úplně nemyslím, že i když jakoby vyšijeme zlatem rámcové vzdělávací programy, budeme se bavit o osekávání učiva, o tom, co je jádro, prozdušňovat, nevím, co si všechno vymyslíme, že toto bude znamenat změnu. Jo? Protože z mého osobního pohledu, minimálně z hlediska regulace, protože jsem právník a legislativec, to prostředí bylo liberální a minimálně 15 let jsme měli možnost ho nějakým způsobem kreativně naplňovat. Některé školy to udělaly, některé nikoli.
Takže já si osobně myslím, že změnu v tom přístupu k metodice, didaktice, obsahu vzdělávání, jak sledujeme ty vzdělávací cesty dětí, jak vnímáme to, že to dítě není tady na Marzu jenom ve třídě, ale v součástí nějakého společenství, komunity, sociálně ekonomického prostředí, že ho to ovlivňuje, jak na to budeme reagovat, souvisí s jinými podmínkami, které školy potřebují. První podmínky, které školy potřebují a podle mého soudu je nemají. Lukáš je svědkem, dokonce někdy společně se o to snažíme, tak společně proletíme z 12. patra na zem se svými požadavky, které samozřejmě znamenají peníze a požadavky na rozpočet. Tady narážím na to, že skutečně bychom měli podpořit systémově profesně a finančně třídnictví, školní metodiky prevence, ICT metodiky. Jo, my to vlastně všechno víme, my jakoby nikdo to nespochybňuje, ale nikdo není schopen, ačkoliv se to každý rok navrhuje ve sněmovně to prosadit. A je to jenom o penězích, tak to mě, z toho nejsem ani smutná, to mě jako úplně jako vaří krev v žilách, protože my vlastně víme jak a jenom kvůli penězům tu podporu těm školám nedáme. Už vůbec nemluvím samozřejmě o školních psycholozích, sociálních pedagozích a dalších samozřejmě pod profesích. Takže to si myslím, že tohle, kdybychom zvládli prosadit, kdybychom se řekli teď už dost, a zítra to školy budou mít, tak by podle mě dynamika té kvality vzdělávání byla možná překvapivá pro leckoho. Tak to je jedna věc, která si myslím, že školám chybí a je úkolem politiků tyto podmínky zajistit. No a ta druhá věc souvisí s tím, že podle mého soudu učitelé vlastně, možná se to tak někomu nezdá, jako by laické veřejnosti nebo občanstvu nebo rodičů, možná teď už to ví víc, rodiče i po koronaviru. Prostě je to vlastně taková jako hodně osamocená, taková samostatná profese, takové samostatné povolání. Je tam prostě ten dospělák jeden, jo, ten jako vzdělává, učí, musí umět zabavit a tak dále. Ale vlastně on je hodně ten učitel takový jako ve svobodném, osamoceném svém individuálním povolání. A já si myslím, že vlastně učitelům i učitelkám by hodně pomohlo, kdybychom je podpořili v tom, aby skrze metodické kabinety, metodické sdílení, profesních zkušeností v rámci svých specializací, v rámci svých odvětví, mezi sebou si říkali prostě, co funguje, co nefunguje a měli proto systémovou podporu. Protože vždycky se bavíme kariérní řád, nekariérní řád, zkrátka jenom takovou obyčejnou profesní podporu profese, u které si představíme, že ten člověk několik desítek let má učit, jo, a nemá ani vyhořet, ani se opotřebit, pořád má být v kontaktu, pořád má být v nějaké dynamice. A osobně si myslím, že jsou úspěšné ty systémy, které dokáží učitele, nejenom děti, ale učitele podpořit v té zvídavosti vzdělávání, v celoživotní profesní vlastně zdokonalování a samozřejmě i sdílení těch zkušeností s kolegy a zajistit nějaký profesní růst. A to si myslím, že je druhá věc, kterou učitelům dlužíme. A myslím si, že tam, kde zůstaly pozitivní ostrůvky deviace, vím, že jsou takové, takový odolní jsou dějepisáři, jo, prostě jako sdílej to svý a kašlou na to, jak se tady mění vlády a mají na to svůj systém, tak zkrátka dokáží si tu svou profesnost jakoby hýčkat a budovat, aby to bavilo. Takže myslím, že ta druhá věc je profesní podpora. Zhrnuto, potřebujeme podporu těch podpůrných profesí a třídnictví a potřebujeme podporu profesní jako takovou, abychom změnili to, jak vypadá potom kvalita a obsah vzdělávání. Ty ostatní věci v zásadě máme hodně volné 15 let a nic se nestalo. Děkuji, já doplním, že když se bavíme stále častěji i na výboru o množství pedagogů, a to pedagogů speciálních, ať už je to ten sociální pedagog, koordinátor ICT, jsou to všechno funkce, které jsou ve škole potřeba a jak se ukázalo i teď na jaře, tak ty školy, které měly ICT koordinátora, tak byly v úplně jiné pozici. Měly lepší start. Co se ale taky ještě i ukázalo, tak je, že lepší start měly i ty školy, které sice neměly ICT koordinátora, ale měly už vytvořenou síť s rodiči. Nebyly to školy, které jsou takzvaně zakonzervované, prostě kam se jenom posílají děti, ale byly to školy, které vždy komunikovaly s rodiči, s tou rodičovskou veřejností a dokázali si i říct o pomoc těm rodičům.
Během jara zde bylo neskutečně moc dobrovolníků i z řad rodičů, kteří pomáhali školám přejít na online výuku. A to jak v nastavení techniky, tak i v tom, že škola, která spolupracovala s nějakou neziskovou organizací, tak měla snazší vstup k tomu, že ta nezisková organizace se starala o některé děti. Zprostředkovala jim techniku, nebo i je nějakým způsobem pomáhala vůbec dostat do toho vzdělávání, protože jejich rodina nefungovala. To je jedna z věcí, aby se ta škola nebyla zakonzervovaná, aby nebyla samostatným místem, ale aby byla vlastně centrem té komunity, ve které je. A ty školy, které pak slouží částečně i jako komunitní centra, tak ty měly, a ukázalo se to teď, tu nespornou výhodu, a možná bych řekl, dovolil bych si říct, že měly daleko větší výhodu než ty školy, které měly jenom ICT koordinátora. Jako určitě tam, kde třeba předtím žádný vztahy nebyly, nebo ten rodič nechával vzdělávání vlastně na té instituci, na té škole, tak tam byl donucený k nějakému kontaktu a ty vztahy vůbec třeba nastaly. Já třeba fakt obdivuju paní učitelky, jak zvládly, nejenom, že teda to je zase ta péče o vztahy, jako můžu řešit vzdělávání na bázi nějakých faktů a předávání vědomostí. A druhá věc je ve chvíli, kdy jako řeším i vztahy dětí navzájem mezi dětmi a vlastně i v těch rodinách, tak je tam schopná jako ta v té škole se navodit, nebo v té třídě takový místo, že vlastně je tam dobrá atmosféra a v tom se ty vědomosti a informace i líp přijímají a celkově to prostředí skvěle funguje. A třeba ze své zkušenosti na prvním stupni, ano, tam byla důležitá velká pomoc rodičů a tudíž tam vlastně byly navázané vztahy paní učitelky i s těmi rodiči, takže nejenom, že měla 30 dětí, ještě k tomu prostě se seznámila a řešila požadavky 60 rodičů. Kdežto třeba na druhém stupni, tam ty děti už mnohem víc jedou samostatně a jeli samostatně i v té karanténě, protože to prostě technicky zvládali. Tak já myslím, že to byl největší problém jako celé toho období a že vlastně nám zaprvé teda úplně některé děti vypadly, ale já bych jako to, co na tom bylo zajímavé, když se na to můžu podívat takhle jako s odstupem, samozřejmě jsou to potom konkrétní individuální osudy, tak to samo o sobě nechci jako do toho vstupovat, ale že mi přišlo zajímavé, že se to netýkalo jenom dětí ze sociálně vyloučených lokalit. Jo. Týkalo se to zároveň dětí, které měly nějaké specifické potřeby učení, protože vlastně vůbec v tu dobu nebylo jasné, jak má fungovat celá ta struktura jako té podpory těchto dětí v této situaci. A je potřeba říct, že ty rodiny, které mají děti se specifickými vzdělávacími potřebami, jsou normálně vystavené docela velké zátěži. A v tuhle dobu jako na to zůstali úplně sami. A tak to je, a vzdělávat, proto jsou v té škole ty profesionálové a další vlastně asistenti a tak dále. Je to velmi často více lidí, aby zvládlo to vzdělávání dětí jako s těmito potížemi. A nejenom na to zůstá rodina, která často ještě musela ta řešit svoji vlastní obživu a další záležitosti. Takže to je další věc, ale vypadly z toho i děti mainstreamové úplně, jako když to tak řeknu, a v ten moment to byla ten míček byl na straně školy, že byly školy,
školy, které jednoduše nějakým způsobem neměly úplně potřebu nebo ani možná nějak necítili nějaký závazek ty rodiny nebo ty děti kontaktovat, když se to třeba nepodařilo jednou, dvakrát. Už neměli v ruce vlastně žádné další nástroje na to, aby se do té komunikace vlastně dostali. Někde třeba mohli zafungovat zřizovatelé, jinde mohli zafungovat třeba právě nějaké neziskové organizace, jak jste o tom mluvil. Ale vlastně zajímavé bylo, že nám do toho neupadla jenom jedna skupina, ale byl to jako širší problém, širší skupina, které se to týkalo. A já se obávám směrem k tomu, co teď je, co se týká té novely školského zákona a vlastně už takového toho povinného vzdělávání na dálku, že tam úplně tento problém není dostatečně vyřešen ani do té budoucnosti nejasné, kdy se to může opět, nebo některé školy v té situaci jsou, jako nakolik tu podporu a hlavně tu podporu opravdu té spolupráce infrastrukturní, tak nakolik vlastně tohle ten zákon umožní a nakolik ty aktéři to v tom uvidí a vlastně se to bude dít jinak než na tom jaře. Lukáš jako správný opozičník šoupl mikrofon, ať se s tím vypořádám. Ale já budu hodně upřímná. Jo. Jak ta první novela školského zákona na jaře, ta, co vlastně upravila přijímací zkoušky na střední školy a maturity, tak ta druhá novela, která upravila dálkové vzdělávání po dobu případných teda koronavirových opatření, jo, jenom podotýkám, tak obě tyto dvě novely, na obě dvě tyto novely jsme jako poslanci, jedno jestli koaliční nebo opoziční, měli 24 hodin. Já to kritizuju, protože tohle není normální přístup k 200 tisíc učitelům a neučitelům ve školách, k 1,5 milionu dětí v rámci tedy vzdělávání, povinná mateřská školka, základní střední školy. Nemluvě samozřejmě o dopadu, kdy na slaďování toho vzdělávání rodinného a pracovního života se na jaře velmi často podíleli ostatní rodinní příslušníci. Jo? Třeba babičky, tety, prostě zkrátka v zapojení byli všichni. Důvod, proč jsme teď tady budu mluvit za koaliční poslance, obě dvě tyto novely podpořili, nebyl ten, že bychom z nich byli šťastní, že jsou dokonalé, to jako tak hloupí nejsme,
ale proto, že jsme měli 24 hodin na rozhodnutí v legislativní nouzi, kdy vlastně to rozhodnutí bylo, buď jako nebude nic, jo, bude úplně chaos, jo, anebo bude teda něco, co je nějaká jako kostra, jo, jako kterou můžeme teda nějakým způsobem obalovat masem svaly a můžeme teda dál s tím pracovat. My jsme zvolili ten druhý přístup. Co se týká toho zákona o dálkovém vzdělávání, tak já jsem na plánu sněmovny právě tady o této situaci mluvila a pochopila jsem, takhle pan ministr školství, já jsem pochopila tady jako určitý veřejný příslib, že ministerstvo školství bude dál pracovat a předloží jako řekněme skutečný zákon o dálkovém vzdělávání z hlediska jakoby obsahu, protože nás zajímá obsah, jo, z hlediska práva na vzdělání dětí, jo, co to jako znamená, jak se to bude realizovat. To, co jsme schválili, v zásadě říká jenom to, co na rovinu by bylo i tak povinné nebo platné, že máme povinnou školní docházku. Jo, to jako všichni víme, že jo, to si přečteme v listině základních práv a svobod a nepotřebujeme na to ten zákon. Jo. Takže je to zákon, který jenom říká, dobře, když nějak zasáhne hygiena nebo vláda, tak teda mají školy dál pokračovat ve vzdělávání. Víc upřímně řečeno nepřináší. A já, a myslím si, že určitě i Lukáš a ostatní, a jak říkám, pochopila jsem to jako veřejný příslib pana ministra školství, budeme samozřejmě pracovat na tom, že kdyby se ta situace opravdu opakovala, jo, nedej bože v nějaké podobné míře, jako na jaře, tak, že se budeme snažit najít jakoby model, jak vlastně reálně bude probíhat, já bych neřekla dálkové, ale udržitelné vzdělávání. Jo? A k tomu potřebujeme víc věcí, než je jenom to, že budeme dálkově vzdělávat, jo, přes počítač, nebo si vyladíme obsah, my k tomu samozřejmě potřebujeme, jak budou ty rodiny zajištěny, ošetřované úplně nějaký minimální základ. Já se přiznám, že pracovně přemýšlím jakoby ve verzích a obrátili se na mě, to je pozitivní zpráva, řada vychovatelek a vychovatelů ze školních družin, jo, s řadou námětů, jak by mohly školní družiny fungovat, jak by mohly přispět, jo, k tomu, abychom vlastně fungovali. Vychovatelé a vychovatelky se nebojí ani toho, že by třeba byli schopni, ale samozřejmě potřebuje k tomu komunikaci a podporu, realizovat jakousi karanténní školní družinu, jo, protože máme ochranné karantény. Hlásí se mládežnické organizace z hlediska neformálního vzdělávání. Tam si myslím, že je taky obrovský potenciál. Jo, využít propojení pro případné opakování neformálního a formálního vzdělávání. A potom si myslím, že by stát měl zajistit, a vlastně nechápu, proč jsme to doposavat neudělali. Já myslím si, mně by se to prostě líbilo. Školy v přírodě, jo? Jako využít ty kapacity, které skutečně jsou a vlastně na rovinu, jo? Vyhnat ty děti do přírody, něco by podpořil stát, když někdo nemá ekonomicky, někdo něco by jsme zvládli zaplatit sami jako rodiče. A třeba ve 14-denních cyklech, ne že noc dlouhých nožů nebo nějaké memory, ale prostě kreativní výuka, prostě propojení a pracovat s tou třídou jako s rodinou. Jo? Jako, že ne, že to je nějaký sektor, jak řeknu vždycky hygienici, ale ty děti jsou v té třídě vlastně někdy díl jak s náma doma. Jo? Tak vlastně pracovat s tím, jako s rodinama, s těma třídama a najít nějaký přirozený systém, že dobře, sice vypadne 14 dní výuka, ale potom zajistíme prostě pro celý území, aby ty děcka mohly jako na ty školy v přírodě, aby tam došlo k obnovení, využijeme mládežnické organizace. Jako, já jsem přesvědčená o tom, že my máme potenciál to zvládnout, jo? Možná ještě víc než jiný země. Jo? Protože systém školních družin nebo systém neformálního vzdělávání mládežnických organizacích je u nás unikátní, jo? Možná navzdory, než by ho někdo podporoval systému. A jenom co nám chybí, je ta komunikace, takže já se snažím, abychom opravdu víc komunikovali, víc to odpracovali, tak doufám, že vás trošku uklidním jako mámu, já se taky bojím, jo? Tak, že to zvládnem, jo? A že tu kostřičku, co vypadla ze sněmovny, že to prostě obalíme, aby to bylo funkční. Tak doufám, že aspoň trošku jiskřičku naděje jsem ve vás zažehla. Rychle, dobře. Teďka bude hlas opozice, on bude ostřejší. Takže teď byla ta koalice a teď dovolte, vzhledem k tomu, že už jsem to kritizoval i ve sněmovně, když toto přišlo, tak když si to vezmeme, povinnost distančního vzdělávání za mimořádných okolností, není to za standardního stavu, vždycky musí být ta mimořádná okolnost, tak na první dobrou, když se to vezmeme, tak povinnost vzdělávání určitě ano. Tento pravidlo, zákonná povinnost podle mě bylo cíleno právě na ty rodiny, které nejeví zájem o vzdělání svých dětí, a chtěli tam mít prostě ministerstvo nějakou zákonnou povinnost, jak je donutit k tomu, aby své děti vzdělávali. Nicméně dle mého názoru tuto skupinu
tato zákonná povinnost bude i nadále nezajímat. Dopadne to na daleko větší skupinu, a to rodičů, kteří mají zájem o to, aby se jejich děti vzdělávaly, ale nemají ty možnosti. Nemají ty možnosti buď technické, nebo nemají ty možnosti zajistit 100% distanční vzdělávání i prostorový nebo přístupem vůbec k těm dětem. Zajistit to, že to dítě donutí to dítě vůbec se vzdělávat, protože chodí do práce, nemají na to čas, aby seděli 8 hodin třeba s dítětem a dohlídli na to, že se bude vzdělávat. Tuto zákonnou povinnost já jsem chtěl po ministrovi, aby vůbec definoval, aby dal vyhlášku, která řekne kritéria, zda byla tato zákonná povinnost naplněna nebo nebyla. Byl jsem absolutně striktně odmítnut, tady musím teda uznat, že v doprovodném usnesení, které jsem navrhoval, tak paní kolegyně taky pro něj hlasovala, aby ministerstvo připravilo takovou vyhlášku, nicméně to neprošlo. A vlastně nyní máme zákonnou povinnost a nemáme řečeno, co ta zákonná povinnost znamená. Lehce bude docházet k interpretacím, kdy, a teď budu, většina s tím je v pohodě, ale bude docházet ke sporům, bude docházet k tomu, že jeden má tento názor, druhý má tento názor a v momentě, kdy bude tento spor, tak tady nemáme žádnou autoritu, která řekne, jak to je. To znamená, učitel zadá distančně 8 úkolů, dítě jich splní 4. Rodič řekne, splnil úkoly, distančně se vzdělává, povinnost byla naplněna. Učitel řekne, ne, nesplnil polovinu úkolů, nebyla naplněna povinnost a teď pozor na to, je to zákonná povinnost se všemi důsledky. Na základě této zákonné povinnosti budeme posílat OSPOD do rodin. Budeme. To přiznal i pan ministr, že to je vlastně ekvivalent povinné školní docházky. Ale v momentě, kdy mám zákonnou povinnost povinné školní docházky, tak je mi jasný, že to dítě musím poslat do té školy, musí tam být celou dobu, co ta školní docházka je, ať tam dělá cokoliv, ale musí tam být. A mám to jasně splněno, mám omluvené hodiny, ale co to znamená, že se má povinnost toho distančního vzdělávání. Na druhou stranu ten zákon není tak úplně špatný, má tam i světlé místa, a to je to, že vlastně ta škola, byť to pro tu školu bude teda hodně těžký, má povinnost přizpůsobit to distanční vzdělávání možnostem toho dítěte. A ty možnosti nejsou jenom technické, jestli má počítač nebo nemá počítač. Ty možnosti, jak jsem si teda vysvětlil i s panem ministrem, a připraví, teda nakonec pod tlakem slíbil, že připraví metodiku, která řekne, co toto distanční vzdělávání je a kdy ta povinnost bude naplněna, ale bude tam i to, že rodič třeba nebude mít ošetřování člena rodiny, protože ho nechce, protože potřebuje vydělávat 100% platu na nikoliv 60 a bude dávat dítě na hlídání. Je tohle to by měla být vlastně uspůsobený, že tato možnost, toto je to možnost toho dítěte se vzdělávat a to vzdělávání by mělo být uspůsobeno právě tomu. Bohužel zatím tuto metodiku nemáme, obecně i výklady tohoto nového zákona jsou někdy hodně kreativní, ku příkladu teď jsem slyšel velice, ale velice kreativní výklad tohoto zákona z ministerstva školství, které vůbec zapomnělo na to, že by mohli onemocnit pedagogové nebo být dáni do karantény. Absolutně to tam není obsaženo. A vlastně a k tomu došlo teď, kdy na několika školách pedagogové byli ve škole, nikoliv žáci, a pedagogové byli dáni do karantény, nikoliv žáci. Ale distanční výuka nastává, když nemůžou žáci do školy, ne když nemůžou pedagogové. Tak, a to neudělali a úplně nádherný kreativní výklad ministerstva školství je teď nejnovější, že vlastně tím, že tam nejsou pedagogové, tak je znemožněno dětem chodit do školy, tím pádem nastává tato situace. I když nejsem formalista, tak toto je už úplně za hranou. Pak nastane to distanční vzdělávání a zůstanou doma i děti a budou pod distančním vzděláváním. Nicméně v současné době ty školy, které zůstaly zavřené, tak vlastně buď si vybrali hned 5 dní ředitelského volna, což má své důsledky, protože při ředitelském volnu neplatí ošetřovné člena rodiny,
nebo tam byly jiné, vlastně i kdyby dali návrh ministerstvu školství na změnu vlastně pořadu, teď nevím, jak se to přesně říká, na změnu školní výuky, kterou by ministerstvo schválilo, tak stále není nárok na ošetřovné. Jediné, co je, tak vlastně ředitel je teď nucen žádat krajskou hygienickou stanici, aby nejen, že dala pedagogy do karantény, ale aby jim zavřeli školu, protože pak se aktivuje celý tento zákon a to krajské hygienické stanice logicky odmítají, protože ty jdou jenom po tom lékařském epidemiologickém prostě důvodu a ty nemají důvod uzavírat školu, ty mají důvod uzavřít ten kolektiv, který tam byl a mezi nimi byl jeden ten nakažený. My teda do školy chodíme, my tam tenhle problém vůbec zatím jako nemáme, jenom doplním, proč se teda stalo pro ty ostatní, že se dostali učitelé do karantény, tak to bylo v rámci přípravného týdne, kde tam pravděpodobně jeden z těch učitelů přišel a byl pozitivní. To znamená, že potom ředitel musel nařídit vlastně karanténu pro všechny ty učitele. Tady jenom zajímavá věc, že vlastně všichni ty ředitelé, kteří se rozhodli, že pošlou své kolegy do karantény, tak se vlastně zachovali velmi odpovědně, protože kdyby oni chtěli dosáhnout toho, aby ty rodiče měli získali ošetřovné, tak naopak by v 1. září otevřeli školu a nechali by nakazit děti s těmi učiteli a tím by vlastně došlo k tomu stavu, který tím by se to jako zlegalizovalo. A oni se vlastně rozhodli pro tu bezpečnější cestu, která byla vlastně nevýhodná pro všechny. Naopak ta nejméně výhodná by potom měla ten lepší ekonomický dopad. Tak to je jenom to, v čem teď vlastně ta realita, v jaké realitě teď ty školy jsou. Já jenom, abyste zase jako úplně tady se nestřelili do hlavy, jo, po tady té debatě, jako teď myslím jako rodiče a tety, strýcové, babičky. My chceme během následujících 10 dnů opravdu svolat zástupce sněmovních výborů zdravotního, sociálního, školského, protože tak, jak to posloucháte, jo, to se totiž nedá udělat, že vystřelíte jeden paragraf ze strakovky, jo. Máme povinný dálkový vzdělávání, říkám stejně, ještě je to stejně k ničemu, protože aj tak by se to dalo dovodit, že se ty děti musí nějak vzdělávat, minimálně v té povinné školní docházce. Ale musíte prostě naslouchat tomu terénu, napříč všema těma sektorama musíte vnímat, že prostě rodina, škola, jo, že to je prostě dohromady, jo, že všichni musíme vědět, jako, jaký máme možnosti, aby jsme byli možnosti to nějak uspořádat. Jo. Jako mně přijde, že to vystřelil nějaký robot, ale my potřebujeme naopak si sednout, popovídat si, co jsme řešili na jaře, co se může opakovat, co kdo měl nějaký dobrý nápad nebo přístup a pak říct, tohle jsou ty různé jakoby možnosti, které máme, k čemu potřebujeme paragrafy, tak ty si přidělat, k čemu potřebujeme dohodu, tak i zveřejnit. Tak, aby když se potom něco stane, jo, tak aby jsme všichni nebyli ve stresu, jako kdo si přečte noviny, kdo se podívá na tiskovku, jo, kdo koho zná, kdo má jak šikovného ředitele, jo, ale aby jsme věděli, co máme dělat. A tohle je vlastně jediná věc, co mě jakoby vadí, že ne, že by se nedělo vůbec nic, ale vadí mě, že není jasný, jakoby, pro člověka, když se stane něco, tak OK, vím, jsem v klidu, sice covid mě vytáčí, mám respekt, jo, z viru, ale vím, že budu dělat něco. A tohle si myslím, že strašně chybí. Ta komunikace úplně obyčejná. A já doufám, že se nám s Lukášem podaří do těch 10 dnů nějakou prostě takovouhle pracovní poradu udělat s tím, aby z toho vyšlo nějakých 10 základních tezí, které chceme upravit a opravdu je musíme upravit ne pro sebe, ale pro učitele, rodiče a děti, protože ta škola v době koronaviru a dálkového vzdělávání je víc prostě propojená s rodinou a musíme víc nahlížet na tu třídu, jako kdyby to byla rodina, jako kdyby to byly prostě všechny ty děti spolužáci, co tam byli v obyváku. A to si myslím, že asi některým, já jim říkám, kariérní politici, co furt 20 let, tak těm to chybí. Já bych ještě doplnila, když mluvíte o té škole a rodině, mě tam pořád chybí, a myslím, že tady jsme na tom správném fóru, ta úroveň té komunity. Já mám dojem, že se tady vůbec není nastavený jako to vytěžení toho komunitního potenciálu. Že teď jsme tady nastavili teda zákon, že ty děti nám z toho vypadly a tak musíme jako najít nějaký nástroj na to, jak je donutit, aby... Což je i v souvislosti s tím vzděláváním je něco špatně, jo? Jako jestliže musíme nacházet takhle tvrdé nástroje na to, abychom donutili teda ty děti se vzdělávat nebo být v nějakém kontaktu se školou, tak něco samo o sobě špatně. Na druhou stranu samozřejmě jsou takové rodiny, které prostě odmítají nebo jako vzdělání pro ně nemá hodnotu,
A tam v ten moment je vlastně my stále tady v Česku a my na to hodně dlouho jako apelujeme, chybí právě ta mezirezortní spolupráce na té lokální úrovni. To znamená, že ty školy, ty ředitelé vědí, ne, že volají na ministerstvo, pane ministře, něco s tím udělejte, nechodíme děti tady, nejsou distanční vzdělávání nebo vzdělávání na dálku, ale prostě volá do místní právě neziskové organizace, se kterou má navázanou spolupráci, která sice spadá pod jiný rezort, ale ví, že to je její úloha v té komunitě, vlastně tuhle roli sehrát. A to je něco, co třeba jsme organizovali jako československé debaty, jak se právě ta situace řeší na Slovensku a zdá se, že třeba ta spolupráce s těma terénníma službama a tak dále, to jim jako taky tam měly velké problémy samozřejmě v těch velmi vážných sociálně vyloučených lokalitách, ale že třeba ta spolupráce s těma terénními službami tam byla a poměrně brzy se aktivovala. A mně přijde, že pořád jakoby tohle, ta škola je takový izolovaný ostrov, protože jinak samozřejmě, myslím si, že máme velmi kvalitní sociální služby, ale jakoby končí na bráně té školy. A zatím ty ředitelé neumí prostě s tím potenciálem, a možná ani netuší, že jim to přísluší. A že tady mají celý segment služeb, se kterými můžou jako opravdu velmi aktivně spolupracovat. A tam já teda vidím, že v tomhle by bylo potřeba možná pomoci zhora nějakými metodikami mezirezortní spolupráce, a musí to pochopit potom ty aktéři na té lokální úrovni, pochopit tu hodnotu toho. Ježíš, tak to jste mě zaskočila, to se omlouvám, to úplně nespadá do mý působnosti. Nebo jestli třeba přemýšlíte, jak by se dala ta spolupráce vůbec nahladit? Já si vybavuju třeba příklad, že z našeho okolí vím, že o jednoho žáka v naší škole v jednu chvíli se starala jeho třídní učitelka, řešila s ním něco školní psycholožka, zároveň měl doučování od vlastně školené sociální pracovnice, která zároveň doučovala a ještě měl snad asistentku. A musím říct, že v tu chvíli jako všechny ty osoby vlastně hrozně dobře navzájem spolupracovali, takže tam jde asi o to, co tady říkala kolegyně, to vyřešit jako na více frontách a ideálně jako lokálně, místně, no, nevím. Jestli ještě můžu k tomu dodat, já jsem pár měsíců byl ve Velké Británii, sice jsem tam byl na vysoké škole, ale bydlel jsem vedle základní školy a tam se mi právě strašně moc líbilo, že ta škola byla komunitní centrum. Ono odpoledne, když děti odešly, tak tam byly různé kurzy pro seniory, pro širokou veřejnost, ale hlavně taky i přes den, když byla ta školní docházka, tak vím, že tam naproti přes ulici, kde byl přechod, tak každý ráno tam jedna seniorka vycházela ve žluté bundě, protože ten přechod byl její. To byl její starost, ona převáděla děti do školy. Další docházeli přímo do školy a pomáhali s různýma věcma. Do výuky chodilo mnoho lidí. A když já si vezmu, ta škola byla otevřená té své komunitě, byla otevřená těm dobrovolníkům, kteří rádi přišli do té školy a na něčem se podíleli. Zejména, uvádím, oni to byli ty seniori nejvíc, ty, kteří chtěli ještě něco předat těm dětem. A u nás, když si to vezmu, tak za poslední léta a tak ve veškerých debatách o cizích lidech ve škole se řešilo, jak jim znemožnit vstup do školy, jak zabránit komukoliv, aby se do té školy dostal. Jo? Úplně opačný směr. Já bych jenom ještě teda na tohleto navázala s tím, s tou otevřeností škol, to souhlasím. Nějakou dobu jsem pobývala v Americe a třeba tam ten systém mi připadá, že je hodně založený na té komunitě a zapojení rodičů do fungování školy, různý dobrovolnické akce a podobně. U nás tady na jednu stranu, teďka z pozice rodiče, teda 4 děti, jsem vždycky jako proto, ano, chci, aby škola byla otevřená, aby se mnou komunikovala, abych jako se mohla třeba zapojit a potom zjišťuju, že na spoustu věcí jako vůbec nemám energii. A zase spadám do pozice toho svým způsobem línýho rodiče, který nechce, aby a nemá čas jako spoustu věcí řešit. Takže on je to takový dvojznačný, ale určitě dobrý, když ta možnost je. Já bych ještě chtěla
A já k tomu ještě dodám, že v momentě, kdy zapojíme tuto veřejnost, byť i třeba veřejnost sdruženou do nějaké organizace, tak ona to dokáže zajistit mnohdy tu službu daleko lépe než ten stát. Levnějc, jednoznačně levněji, ačkoliv zde je ten, uznávám trošku jiný pohled, v momentě, kdy nám tuto službu zajišťuje nezisková organizace nebo jakákoliv organizace, tak tam není ta jistota, že vždy dodají stoprocentně ten výsledek, ale oni to často dělají ne pro peníze, že je to ze zaměstnání, ale z přesvědčení a to je mnohem důležitější. Já jenom, protože já se jako právník, tak minimálně od roku 2000 profesně zabývám systémy veřejné správy. Zabývala jsem se různými kvalitativními hodnoceními ministerstev, metodického působení, dobrou správou, prosazováním a zaváděním služebního zákona. Mně se zdá, že my pořád i po 30 let, po roce 1989, máme před sebou to, čemu se říká občanská společnost, ve smyslu jakoby skutečně být jakoby soudržní, komunitní. To se neprojevuje jenom ve školách, myslím, že se to projevuje v řadě jakoby jiných segmentů. Nemyslím si ale zase, že se neděje nic. Jo. Myslím si, že určitě se to jakoby posouvá, že řada škol, které takhle fungují. Já se přiznám, že jsem nejvíc milovala jako ministryně malotřídní školy. Vždycky jsem říkala, to byste koukali, Pražáci, kdybyste uviděli takovou krásnou malotřídní školu. Jo, na Vysočině prostě, co tam jako byli schopni prostě udělat jako za skvělý tým, skvělý vzdělávání. Vlastně byli schopni s velmi malou podporou státu realizovat individuální vzdělávání, právě propojení do té obce, komunity. Takže ne, že by se to neposouvalo, ale myslím si, že to, co popisujete, je vlastně jako bol české společnosti, který teda bohužel nefunguje jenom u škol, ale musíme zkrátka dál pokračovat v tom, aby jsme tu občanskou společnost podporovali. Myslím si, že školy jsou taková místa, kde by právě úplně přirozeně, tak je to třeba na těch menších obcích, by se to mohlo dít a mělo by se to podporovat. No a teď ještě ta otázka, proč ten stát strká nos, jo, restriktivně skrze ty paragrafy. Tady je důležité si uvědomit, a velmi často se na to zapomíná, nebo se to přisuzuje jakoby vedení ministerstva nebo ministrovi, ministrině, jo, že to se ona vymyslela, nebo to se on vymyslel, a teď tady s tím otravuje. Tam jde o to, že tím, že vlastně máme zavedeno to od roku 2000, že každá škola je jakoby samostatný subjekt, teď to trošku přeženu, ale jenom jako k přirovnání, kdyby SRO nebo AS, akciová společnost, prostě má to, tu svou hlavu a žije si svým životem. Plus jsme mezi tím měli teda ještě vlastně strčený ty kraje, ještě do nedávna z hlediska financování. Tak on ten systém je celý strašně roztříštěn a ministr vlastně má možnost řídit tu soustavu jenom dvěma věcmi. Jo? Finančním tokem, rozpočtem. To zaplať pánbu jsme prosadili tu reformu financování a to si myslím, že je takový základní kámen, který už měl být v 90. letech a ne teď, dotaženej. Ale zaplať pánbu, že se podařil. A druhá věc jsou ty paragrafy, jo, jsou ty zákony, protože vlastně ukládat jakýkoliv práva, ale i povinnosti jde jenom na základě zákona, tak proto ty zákony. To, že ty zákony jsou některý teda nedokonalý, že, jo, to je druhá věc. Já jsem vám řekla upřímně, jak to bylo tady s těma posledníma dvouma. Já už mám sama takovou vnitřní svou jako občanskou jako předsevzetí, že už mě někdo nedonutí hlasovat pro třetí, jo? školský zákon tohoto typu 24 hodin a to už prostě já odejdu, zmiznu, už tu ruku nezvednu. Jo? A myslím si, že to je trošku jako nefér zajistka kolegů, kteří nám tady takto předkládají ty zákony, protože my jsme opravdu ve dvojím ohni jako poslanci. A zase, kdybychom neměli nic, jo, tady kdybychom, jo, začali by vypadávat školy a neměli bychom nic, tak by taky všichni byli v hysterii. Jo. Takže musí se ta práce dělat poctivě, ale já si třeba myslím, že z hlediska vzdělávání ve sněmovně i v senátu, ta atmosféra je dobrá a určitě, kdybych to chytnem za pačasy, tak to budeme schopni připravit, abyste měli méně pocit, že stát strká nos, kam nemá, a víc, že vytváří ty podmínky. Fyzický prostory, který říkáme školy,
No, já jsem byla upřímná, tak bych chtěla jenom zlomyslně poznamenat, že ten pan ministr, který jste zmínil, nám to tam poslal, jo. Takže já jsem to kritizovala, jo, že prostě tohle, takhle se to nedělá, jo. Tak jsem řekla upřímně, proč jsme nedokonalý zákon jakoby pustili, protože v obou případech, kdyby jsme nebyli nic, tak by to bylo horší. A co se týká toho povinného dálkového vzdělávání, s tím přívlastkem povinnost, to máte pravdu, dokonce i to, co by nebylo povinný, tak jakmile by se řeklo, že to je povinný, tak z toho jsou všichni v psychu v České republice. To, jak říkám, to souvisí s tou posttotalitní společností, ale jasně, jako souhlasím, že to takhle funguje. Já jenom chci říct, že povinné dálkové vzdělávání, co to vlastně znamená? Proč jsme teda ten jeden paragraf slavnej schválili, jo? Ale hlavní problém je to, co říkal Lukáš, že tam nejsou ty další věci, zejména povinnosti ministerstva, jo? To mě vadilo, jo? Že ono tam jsou povinnosti pro lidi, jako, jo, pro učitele, děti a rodiče to napsali dobře, ale nejsou tam ty povinnosti pro to ministerstvo. Jo, protože to má odpovědnost, jo, za to, že to právo na vzdělání dětí se realizuje na celém území, proto tam mimochodem taky strká nos, jakoby přibližně stejně, že máme rovnost šancí, jo, proto tam je to ministerstvo, pro právo na vzdělání dětí, ne pro ředitele, jo, ne pro učitele. Jo, na to se dost často zapomíná, ale to, že ten stát tam strká nos, to je to právo na vzdělání dětí, jo, co nám zajišťuje ústava a proto tam teda ten stát, jo, do toho rodinného života strká nos. A tam, takže ten zákon je nedokonalý v tom, a Lukáš se to teda snažil řešit, že jo, napřed usnesením, pak zase vyhláškou, já stejně nevěřím, že něco vydají, ale každopádně tam chybí to další, jo, ten obsah, jo, aby jsme měli všichni jistotu, kde se pohybujeme, jak se nám v tom pomáhá. A co se týká toho povinného dálkového vzdělávání, no to tady totiž nepadlo, my vždycky jakoby sklouzneme k těm základním školám, nebo tak, možná i protože taky mám děti 6 a 10, tak je to pro mě přirozenější jako zejska rodiče. Ale já jsem slyšela, jestli jsem slyšela nějaký jako hrůzostrašný jakoby situace a že měli s tím fakt starosti jako i učitelé, jo, jakoby zajistit kvalitu vzdělávání, tak to byly tady některé střední odborné školy a některé učiliště. Jo, tam už vlastně není povinná školní docházka. I normálně se potýkáme s vyšším a vyšším jakoby jako dřívějším nezamýšleným ukončováním, jo, toho vzdělávání na střední škole, ten drop out, tam prostě tam to se pořád zvyšuje. Ty důvody jsou různý, takže já se přiznám, že já jsem se to sama jakoby vyložila tak, že zejména to míří jako na to střední odborné školství a učňovské školství, protože tam vlastně bez toho povinného distančního vzdělávání nemáte moc jakoby nástroje, jo, jak udržet ty děti, žáky, studenty ve hře. Jo, myslím si, že to je třeba docela podstatná věc, jo, pro jejich úspěch. Jo. A nemusí to být jenom jako ta restrikce, že jo, to je nějaká konkrétní situace, ale může to být i pomoc, podpora. Jo? Jenom teda v tom zákoně to mělo být napsáno, aby bylo jasný, kdo tu pomoc, podporu nebo ministerstvo poskytuje. Aby to nebylo tak, že vy máte povinnost, jo? Ale nebo ano, vy máte povinnost, ale ten stát, který vlastně do toho vstupuje, už nemá povinnost zajistit proto ty podmínky. Toto je vlastně to, co je v tom zákoně nefér. Jinak já sama to dálkové vzdělávání jsem vnímala povinné v tom, že povinnou školní docházku mám, takže to je vlastně jako úplně jedno, jestli to mám nebo nemám ten zákon, ale já jsem si to vyložila tak, že pro ty učiliště a střední odborné školy je to nástroj, bez kterého jakoby úplně nedokáží pracovat s tím, aby ty děti opravdu zůstaly v tom systému až jako do té závěrečné zkoušky nebo maturity. Tak jsem si to vyložila já teda. Já bych jenom, když jste zmínila, proč ten stát všude strká nos a proč vlastně není, nefunguje ta komunita, tak stát jako takovej není žádná jako abstrakce, jo. Stát jsou vlastně lidi a musíme si uvědomit, jak je ta společnost spíš nastavená. Jo. I ty ředitelé se obávají toho, že když tam přijdou ty rodiče, tak je spíš budou kontrolovat ty ředitele a budou kontrolovat jednotlivé učitele. Je to vzájemná institucionální nedůvěra, kterou my k sobě chováme a my jsme prostě všichni zvyklí chovat se k sobě restriktivně. Koukněte se, jak vypadá typická česká výchova, nebo jak se bavíme vůbec o používání mobilních telefonů ve školách. My nevzděláváme děti k tomu, aby dokázali hospodařit svým časem, používat ty technologie k nějakým něčemu praktickému, ale my jim to zakážeme a když si uděláte průzkum mezi učiteli, tak většina učiteli a rodiči, tak většina rodičů vám řekne, že naprosto souhlasí s tím, aby byly zakázány mobilní telefony ve školách. To je prostě my jsme nastavení v restrikcích a nedůvěřujeme tomu, proto taky vytváříme zákony, které zasahují do našeho života a pořád nám něco nařizují. My musíme především změnit naše myšlení a potom můžeme pravděpodobně měnit i ty zákony. Jo, ale tím jako nevylučuju tu podporu těch toho komunitního
té provázanosti v rámci komunity školy rodičů a dětí, jako s tím souhlasím. U toho gymnázia, já si myslím, že u nás ta komunita už tolik jako není, u nás je to specifický, přece jenom jako v Praze, přece jenom, já ještě učím teda na výběrovém gymnáziu, to znamená, že my stahujeme děti z celého Středočeského kraje a z Prahy, ještě k tomu bychom mohli říct těch, já nevím, těch 100 dětí s tím nejlepším vysvědčením, takže samozřejmě tam to vytváření komunity je tam trošku složitější a ty děti tam samozřejmě fungují jako jinak, jo, než na běžné venkovské škole třeba. Já jenom doplním, ten vznik té komunity určitě je daleko snazší a má větší smysl na té základní škole než na střední a plně souhlasím i s kolegyní. Ona, ta komunita, neznamená, že všichni rodiče nebo většina rodičů do toho budou zapojena, to ani náhodou. Nedělám si vůbec představu, že většina rodičů chce mít se školou něco společného, ta prostě chce poslat tam dítě a ať se dítě vrátí zdravé v pořádku. Ale ta komunita začne fungovat, když už jenom 1 z 10 se zapojí, prostě to stačí. A potom, jinak musím se trošku ohradit, já proto nehlasoval, jo, tam a tak. Ale ne, všichni jsme proto hlasovali, kolegyně, ano. Ale vy jste tam řekl zajímavou věc i co nám to přinesle do budoucna a ostatně i jakákoliv krize sice přinesla hodně zlého, ale občas lze tam vypíchnout i nějaká pozitiva. Jednoznačně velké pozitivum je, že vůbec počítače online vzdělávání jsme přestali vnímat jako něco, co je nereálné, co je sci-fi a zjistili jsme, že ono to jde. Jsem velice rád i tomu, že ministerstvo školství teď bude na jaře zavádět pilotní projekt distančního vzdělávání za standardních časů pro určitou omezenou skupinu dětí. Já vyloženě to kvituji, protože třeba s toto může být cesta pro další vzdělávání nadaných žáků. Je to výborná cesta pro děti cizinců, kdy zejména řeknu Mongol, který přijede tamhle do vesnice, teď beru i vlastní zkušenost doopravdy, a mongolské dítě mluvící mongolsky je najednou v základní škole, kde je 30 spolužáků a učitel, který si s ním neví rady. I zde může být distanční vzdělávání, on sice bude chodit stále do té školy, ale může se účastnit ve svém rodném jazyce, alespoň částečně distančního vzdělávání. Je to velice, velice dobrá věc. No a určitě v neposlední řadě, a to už víme všichni, zjistili jsme, že ta výpočetní technika, že ta digitalizace i se těm školám nevyhne. A nyní už jsme učinili jeden velký krok, kdy i ta češtinářka, která nikdy nepoužívala ten počítač maximálně jednou za týden na přečtení e-mailů, se přece jenom s ním naučila a zjistila, že ono tam jsou i dobré věci, aplikace, které lze použít ve výuce. A teď i kvituju, že ministerstvo školství nás vyslyšelo a za velkou injekci finanční dalo na nákup i techniky. Nicméně teď je ještě potřeba, aby tu techniku někdo správně uměl rozbalit a použít, aby to nezůstalo pouze u nákupu hardwaru. A jenom taková přirovnání. Před 2 lety jsem byl na česko-bavorských rozhovorech, kde Bavorsko srovnatelné s Českou republikou, co by počtem obyvatel, tak se pyšnilo již tenkrát, že na pouze oblast digitálního vzdělávání dalo 1,1 miliardy eur, z čehož bylo, že nedali ji pouze na nákup techniky, ale oni z toho zaplatili i 160 pracovníků, kteří pomáhali vůbec zavádění toho digitálního vzdělávání do škol. Především, co se týče přijímaček i maturit, tak ty jsou od státu dané. To znamená, že tady vlastně vzniká logicky... No část, ale je vlastně klíčová, jo. Vy vlastně tím, jak nastavujete ty zkoušky, tak vlastně problém toho je, že vlastně jak povinné maturity, tak díky těm povinným přijímačkám se nám stalo to, že se z těch základek vytvářejí
jakési přípravky na přijímačky a střední školy se stávají přípravkama na maturitu a to reálné vzdělávání se z toho vytrácí. Jako je to prostě negativní efekt. Jako já rozumím tomu, že společnost má obavu z toho, ještě k tomu, jak propadla nějaké takové ty ulice, že děti jsou blbější, musíme to ohlídat, dá se koupit maturita, musíme tomu předejít, tak tam nastavíme tady nějakou plošnou ověřovací zkoušku, ale ona má nakonec velmi negativní efekt. Jo, je úplně zbytečně drahá. Jo. A pokud my potřebujeme dát nějakou takovouhle zkoušku, jak jsou to i ty přijímačky nebo ta maturita, a protože nevěříme učitelům, že zkouší nebo že ty děti zkouší dobře, tak jak je pro Boha můžeme nechat učit? My jim nevěříme tomu, že ty dokážou ověřit ty znalosti, ale věříme jim, že je budou učit. Jo, to vůbec nedává, jako tam není mezi tím rovnítko. Jo. Zase je to ta restrikce, zase to, o kterým jsme se bavili. Zase jsme tam nastavili něco, co má potom ten negativní efekt. No. A jinak ty školy, jestli si to opravou, samozřejmě některé školy, ty zkušenosti jsou třeba u té profilové zkoušky, vy si dneska můžete vytvořit tu maturitní zkoušku, jak chcete. A já jsem přesvědčený o tom, že 99,9% škol má klasicky, já nevím, 25 otázek A, B, neudělej žádnou jako projektovou zkoušku, kde by byla třeba v cizím jazyce, kde by děti obhajovali, kde by obhajovali nějaký projekt, na kterém celý rok pracovali. To si myslím, že se děje jenom výjimečně na některých školách. Stejně si myslím, že i když máme RVP, rámcové vzdělávací programy, které se potom na úrovni škol proměňují ve školské vzdělávací programy, tak stejně většina učitelů učí podle nějakých osnov, které tady byly před rokem 2005 a prostě jedou. Jo, na těch základních školách máte ještě povinné učebnice, z kterých učí ty učitelé a bohužel si myslím, že by mělo jako ministerstvo zajistit, když už se na to dávají tu doložky a platí se to, že by měl být striktně oddělený obsah, kdyby bylo zřejmé i pro toho učitele, tohle je součástí RVP, ale tohle je navíc, protože to RVP není úplně vždycky všude tak nabušený, jak my si myslíme. Já dám třeba konkrétně příklad, jsem teda dějepisář a zase a učím ještě mediální výchovu, tak konkrétně u toho dějepisu, tak má to vlastně podle RVP 10 až 15% celý pravěk a starověk a třeba z celé antiky je tam jenom kultura. Jo, ale většina škol učí celý ten první rok, učí vlastně až do toho rozpadu Říma. Proto oni potom nestíhají ty moderní dějiny. Protože jsou zvyklí, že celý první rok to končí těma hunama, jo, který rozvrátí tu říši. A de facto k tomu vychází k tomu v ústrety i vydavatelství, které takto dělají knížky. Já jsem autorem z jedné učebnic a chtěli jsme dělat právě nějakou inovativní učebnici. A to vydavatelství nás tedy jako velmi rychle zarazilo s tím, že si dělají fokusky mezi těma učitelama. A ty učitelé to prostě chtějí takhle. Ještě k těm přijímacím zkouškám. Já myslím, že to je totiž největší jako dichotomie jako českého vzdělávacího systému. Jo. Kompetenčně orientovaný kurikulum, jo, který je opravdu velmi svobodný a pořád ještě aktuální, když má některé už zastaralé prvky. A do toho tyhle ty vlastně nějaký metriky toho systému jako přijímacího, ověřovacího, které vlastně nikdy ty kompetence nemůžou ověřit. Jo. To prostě není, to si spolu vůbec netýká v tom systému. A vlastně se teď, pokud se čím dál tím víc posuneme do toho onlineu, o to se budeme dostávat do absurdnější situace prostě těch kurikulárních zkoušek versus jako toho, co opravdu, pokud ty učitelé začnou nějakým způsobem víc využívat, a to bych chtěla říct, že ještě taky jeden z velkých potenciálů, které mohli ty pedagogové objevit, je potenciál určité efektivity využívání těch technologií ve výuce a obsahu a tak dále, se kterým můžou tam pracovat a nástrojů. A v zásadě, pokud opravdu se do toho zakousnou a chytí to jako za tu příležitost, zapače si, tak v zásadě se čím dál tím víc teda budou tyhle ty dva světy od sebe oddalovat, protože ty zkoušky, tak jak jsou dneska koncipované, vlastně s tím nemůžou ani korespondovat. A já věřím, že díky strategii 2030, která tohle to taky do nějaké míry pojmenovává, jako dojde k dost významné jako revizi, nejen revizi kurikula, ale v návaznosti na to, jako způsobu ověřování toho, co se ty děti naučily skrze přesně portfolia a tak dále, jako obhajoby, prostě úplně jiný typ ověřování, než který dneska se aplikuje a ještě navíc ze strany vlastně státu, ještě jsme posílili v tomto tu státní úroveň. Já se vůbec nebráním nějaké odborné debatě
o tom, jak nastavit kvalitu, jak vlastně sledujeme kvalitu ve vzdělávání, jak chceme nastavit uzlové body mezi jednotlivými stupni vzdělávání, základní, střední, vysoký, jo? Nebráním se tomu. Na druhé straně, já skutečně musím odmítnout to, že z mého pohledu, a teď nereaguji, prosím vás, přímo teďka na vás dva, ale jako celkově, jak se ta debata fakt jako někdy zjednodušuje a z mýho pohledu až skoro fetišizuje, jo? Že se řekne, za to může ta státní maturita, my jsme ho nikdy neměli rádi a ty přijímačky, tak to je ještě vrchol všeho. Jo? Já bych chtěla, aby se ta debata vedla pravdivě. Jo? Přijímací zkoušky na střední školy byly zavedeny v roce 2016. Tvářit se, že do roku 2015 jsme tady měli geniální systém, kde přijímačky neexistovaly, by bylo falešné. Do roku 2016 to fungovalo tak, že víceletá gymnázia všechny a elitní gymnázia nebo výběrová gymnázia také všechny měli velmi, bych řekla, každý zvlášť svébytný systém přijímacího řízení, který samozřejmě byl nějak nastaven. A velmi často se využívaly ne testy zpracované nenáviděným, teď už někdo to dělá, Cermatem, ten to dělá taky, že jo? Tak dobře, tak nebyly to testy nenáviděného Cermatu, jo, ale byly to, teď to prosím vás přeženu, jo, byly to testy náviděného SCIA, jo, jako pardon, jako z hlediska kritiky je to prašťák úhoď, jo. Takže já, a co se týká přijímacích zkoušek, tak pokud byly zavedeny, tak byly zavedeny v rámci češtiny a matematiky, s tím, že 40% váhy každý ředitel může získat právě kompetencí, dovedností nastavit sám. Zejména v těch prvních letech to nevyužívali skoro vůbec ředitelé, teď už se trošku někteří naučili, OK, jo, ale tu možnost mají a měli. A co se týká maturit, to vlastně jste vy i sám přiznal, pane kolego, že samozřejmě profilová část dává obrovské množství kreativity. Jo. Stejně tak zase, pokud zmíním moje oblíbená výběrová gymnázia, teď ne to vaše, ale jiného kolegy ze Senátu, tak velký nepřítel sledování tedy matematiky v rámci společné části maturitní zkoušky, jak říká, nemusí to být matematika, možná to může být třeba přírodní vědy, jo, jak to mají Němci třeba. Ale nelíbí se mi ta debata, jakoby říct ne, matematiku vyškrtneme, když zároveň víte, že to gymnázium, které opravdu vykazuje vysokou míru úspěšnosti těch dětí v následujícím vzdělávacím systému i v životě, jo, v podstatě z 90% má k té češtině, cizímu jazyku, kde si cosi k profilové části, v podstatě povinně, je to prostě standard, matematiku ale rozšířenou. Jo, to znamená, že se uznává, že prostě ty tři pilíře přírodní vědy, čeština a cizí jazyky jsou něco, co je nějaký standard, který musíme v těch uzlových bodech mít pro tu další úspěšnost, ale i flexibilitu, jo, univerzalitu těch cest. Takže tolik jsem musela jenom zareagovat, ale říkám, neříkám, že to je optimální, ale jenom zase odmítám to, jakoby to zjednodušovat, protože náš systém vzdělávací, žel bohu, přes úsilí kde koho a mnohých, je velmi, velmi elitářský, velmi, velmi nerovný a velmi, velmi nespravedlivý. Já ještě doplním, že jsem trošku ten liberálnější člověk v tom školství, který z mého pohledu až moc se zabýváme a vedeme debaty o tom, jak ověřovat, jak zkoušet. Přál bych si, aby tuto energii a toto množství času jsme věnovali něčemu jinému. Ještě hodně se věnujeme tomu, co učit, což je vyloženě dobře, zdali to je pro život, nebo zdali se učíme něco, co nepotřebujeme, ale už méně se věnujeme té didaktické stránce, respektive motivaci toho dítěte, aby ono se učilo tak, že ho to bude bavit. A hlavně já moc nemám rád učitele, který jejich jediná motivace, jak motivovat děti, je, že jim vyhrožuje tím, že dostanou špatnou známku. Já bych rád, kdyby jsme více měli možnosti, balíčky, podporu pro učitele a naučili je, i ty samotné učitele, jak motivovat děti do učení, aby děti chodili, a teď to je strašný kliše, ale aby děti chodili do školy rády, těšili se, že teď bude něco zajímavého se dneska dít. A místo toho často vidím děti, které, když se těší do první třídy, tak ve třetí, čtvrtý třídě už jsou z toho tak zdeptaný, je to povinnost, chodí tam prostě nerady, musí tam chodit, protože dostanou špatnou známku jinak a není to...
Rád bych, aby motivaci dítěte a vlastně systému učení té didaktice, pedagogice, tak, aby to ty děti bavilo, se věnovalo alespoň tolika prostoru, kolik se nyní věnuje tomu, jak ověřovat, zda se učí, jak dobře se naučili, jak je ohodnotit a jak je zaškatulkovat a zařadit někam potom do budoucna. Já bych možná tady navázala na to, aby to ty děti bavilo, to je možná docela i velký pozitivum tady té karantény, protože myslím, že se ukázalo, že spousta dětí se na konci do té školy opravdu těšila. Nejdřív jásali, že mají prázdniny a v květnu tam šli moc rádi, protože se těšili na paní učitelku a kamarády. A abych to ještě vrátila, ještě další pozitiva. Nechtěla bych, aby tady zapadlo a bylo to řečeno, ale dost okrajově, že ta situace byla hodně náročná i pro rodiče. Nejenom technicky to skoordinovat a připojení, technika, čas, všechno a nejsme prostě školení pedagogové, nemáme tu trpělivost, jako mají ve školách, opravdu jsme všichni docenili naše instituce. Ale pozitivum z toho, myslím, bylo velká samostatnost dětí, nebo že aspoň některé, nebo ty, které k tomu dostali příležitost, že jsme postupně najeli na ten systém, že nejsem schopná zajišťovat všechno a musí se to naučit jako si hledat sami a že se tam musel vybudovat vztah i ty děti s tím učitelem a oni to jako museli, ty učitele, je vést na tu dálku a zvládat to. Takže to může být také jako pozitivum té samostatnosti a technické zdatnosti do budoucna.